Vyplněme reforma a připraví se Aneta Vrkočová. Výsledek Laury Vejkové s koněm Samuel. Plný počet bojů část 51,75 a zatím průběžně druhé místo. Může Aneta Vrkočová s koněm Golden Boy a připraví se Eva Burcová. Výsledek Zbyňka Semeráda s koněm Reforma, to je Slavia Ptice, plný počet bodů 50,50 a průběžné vedení. Třetí místo obsadil Zbyňek Semerád, to je Slavia Ptice s koněm Reforma. Na druhém místě se umístila Kristýna Chmelová, jezdecký klub Hole s koněm Bond 4. Do kolbiště se může připravit následující jeskyně a to je Nela Bendlová s koněm Petušek. A tak máš menší potom ještě. To je nejmenší. Ale tam je jeden z těch protože tam je Antuka. Nová. Tam je třeba na volno, aby nedal mě něco, že ne. Lates. Anabel. Dále bude startovat Nela Bendlová s koněm Kepi 6 a připraví se Karin Galencová. Výsledek Terezy Ševčíkové s koněm Reforma. Bez trestných bodů čas 52,61. Výsledek času 4,39. Se umístila Tereza Ševčíková s koněm Reforma. To je Slavia Ptice. Páté místo. Na páté. Na čtvrtém místě se umístila Nela Bendlová s koněm Kety. Thank you.
Takže výsledek předchozí jistkyně v rozeskakování 5 trestních bodů v čase 52,10. Startuje Diana Dietrichová s koněm Valerie 5, to je Slavia Pice a připraví se Daniela Benešová. Jak chceš, žádný chvíli nebudou. Čas 35,10 a 4 trestné body do zeskakování, to je výsledek Diany Dietrichové. Na pátém místě se umístila Diana Dietrichová s koněm Valerie 5, to je Slavia Ptice. Aby nám zavedla koně do čestného kola. Valerie 5, je Slavia Ptice a připraví se poslední v této soutěži Kateřina Kubincová. Výsledek Vladimíry Podrouškové s koněm Bixa Ties bez trestných bodů v čase 66,51, čímž nám toto jistině zajistila rozeskakování. Ty bych šla chvála pro mě.
máme nějaký. Máme nějaký. No to nejde. To tam a startuje poslední jezdí v základním parkouru, to je Kateřina Kupincová z Koněm Fest Atletico L, jezdecká stáj Muky a výsledek Diany Dupichové z Valerii 5, 4 trestné body, čas 66,54. Do této soutěže se nám umístila Diana Dupichová z Koněm Valerie 5, to je Slávia Ptice.